Divácky nejatraktivnější a současně technicky nejnáročnější disciplínou série závodů Steel Timber Sport je springboard. Přesekávání kmene z prkna ve výšce. Adrenalinová disciplína pochází z doby, kdy dřevorubci nemohli zdolat mohutné stromy pomocí pil. Dřevorubci si tak vysekali v kmeni kapsu, do které umístili prkno, springboard, a díky pomocnému prknu mohli strom jednodušeji přeseknout. Ty závodníci používají dvě dopomocná prkna, kdy si vysekávají do toho kmene kapsy a z toho druhého dopomocného prkna přesekávají prakticky ve výšce 3 metrů, přesekávají kmen o průměru 27 cm. Královská disciplína je limitována časem. Dřevorubci se musí vejít do pouhých 3 minut. Ti nejlepší zvládli v Novém Městě vysekat kapsy a přetnout kmen za necelých 80 vteřin. Světový rekord je ještě o 40 vteřin rychlejší, neuvěřitelných 38 sekund.